Tak Maro, a vítám tě tady u nás na letišti v Jump Tandemu. A pověz mi, co tady dneska děláš, co se děje? Já jdu si skočit, nebo nebesky se potápět. Nebesky se jdeme potápět, no. Super, tak to ještě nikdo nenazval, to je dobrý. To jsem nikde našel, no, tak se mi to líbí. Paráda, jak jsi s tomu dostal, k zážitku? No, já dělám, nebo mám model parašutisty. Jo, a ten jako na ovládání a tak tomu se nějak věnuji a tak jsem si chtěla i já zkoušet. Super. Už jako skoro ten panáček, tak... Tak teďka vyzkoušíš, jaký to je, paráda. No, tak uvidím, no. Jdeme skákat 4 km určitě, víš, padat rychlostí 200 km v hodině. A já doufám, že si to užiješ teda. Jo? No, tak já doufám, tak určitě. Určitě, určitě. Těším se a hezký se Now go!
kam to poletí vlastně, víš, že zase levou, to tak, nebo? Tak. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. Rychlý, no, musí znova. Paráda, ale gratuluju, krásný seskok to byl. Díky. S JUMP-TANDEMem. Super. Mrkněte na mě ještě. Tak jo, ještě uděláme fotku, jo. Super.